Wow. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Teď já dostanu copyright strike, za to. nad kterou legendy Dobře, zase jednou je to tiché hrozně. Teď to asi bude moc... Tady Trashman a započínám novou sérii na tomto kanále. Nejmocnější hrdinové Česka a jako první... Oh no nejmocnější hrdinové Česka bude tam Hruncajs. zde máme Maxi Psa Fíka. Připoutejte se, jdeme na věc. Pro naše výpočty je velmi důležité zjistit Fíkovou velikost. To je trochu problematické. V tomto českém seriálu se mění velikost předmětu a lidí ze scény na scénu častěji než hodnota shitcoinu. A tak se budu držet nejvíc konzistentní velikosti, kterou jsem změřil. Budu usuzovat, že všichni muži v seriálu mají průměrnou výšku 180 cm. Když se na Fíka podíváme, tak třeba v porovnání s tělocvikářem, který vypadá, že je solidně vysoký týpek, tak Fík má 270 cm na výšku, když stojí na zadní. Dále a má podle porovnání proti Fíkovi v tělo se 76 cm na výšku, což se hodí znát později. Údaje o Aině a Fíkovi výšce jsem vzal z dílu, kdy byl Fík ve škole, protože tam mi to přijde nejpřesnější, jak jsem si jistý, že při měření v jiných dílech bych dostal jiné výsledky. Takže u každého budoucí... Wow, jak vysoký je Maxi Pes fik? Výpočtu okay. berte výsledek jako přibližný A ne jako jedenácté přikázání. Stejně rozdíly velikosti mezi jednotlivými díly nebudou až tak velké. Fíke, tedy skoro stejně velký jako. To si možná jenom myslíš, to trashmane, ty. No i když, jako, pravda je, že ono je asi úplně, když je velikost, já nevím, ty dva metru, nebo dva sedm, nebo prostě něco takového, že jo. Prostě takový grizzly, no. Nebo <laughs> něco takového. Ale není to prostě jako, já nevím, tady hlen v tom záběru to vypadá, že je velký jako dům a tady v tom je velký jak Mount Everest, že jo, jako jsme to měli u Celestialu, když jsme se na to, když jsme se snažili určitě tak jsou vysoký minulým, minulým, streamu. Medvěd Kodiak. A tak usuzuji, že jelikož v jedné epizodě je celkem na Kodiak? Dvám, tak bych řekl, okay. že váží stejně jako Kodiakové držení v zajetí. Neboli 700 až 900 kg, nebo podobně jako tvoje máma. A nechte těch hovadin ohledně balonku. Jeden balonek uzene 14 gramů a fík potřeboval jen 380, aby letěl. To by znamenalo, že váží jen 5,3 kg což je ale naprostá blbost. Jen abyste si uvědomili, jak vysoký fík je, tady se mu na vedle Tora a Halka. Nejprve wow. se dostaneme k jeho síle, kterou má ten hovořek na rozdávání. Začneme s silou jeho čelistí. Máme jen jednu ukázku, ale ta nám bohatě stačí. Zde vidíme fíka vesele chroupat dospělý bambus. Podle Jankova testu tvrdosti dřeva je zapotřebí 6100 N, neboli 622 wow. kg na zaražení ocelové kuličky o průměru 1 cm do bambusového dřeva. Jenže zde jsou dvě věci. Za prvé fíkovi zuby rozprostírají sílu na větší ploše než na jednom bodu. A za druhé, podívejte se, jak snadno to žvejká. Že je to tak snadno jako homelessák zbytky za potratovou klinikou. Dle mého názoru pro tak snadno... Tyhle ty výpočty mají ten problém. Nebo problém. Já nevím. Mně prostě přijde, že když takhle někoho spočítáš, tak je to úplně ho strašně... Strašně z něj uděláš vždycky, nebo když... Já chápu, že tam asi není jiná, jiná scéna, kdyby něco žral prostě. Ale jako reálně tohle video v zásadě, kdyby si ho ukázal člověku, co udělal Maxi psa fíka, tak ti řekne, že to je píkána prostě na 90%. To je v zásadě asi ta věc. No pak ti řekne, ale ne, tak silný není, come on. Na dne rozkousnutí bambusu musí mít Fik minimálně 10x větší sílu čelistí, než nám v seriálu ukázal. Kdyby ne, tak by se alespoň trochu snažil, což se on ani trochu nesnaží. Když máme ale ústa za sebou, podíváme se na jeho tělo. To zdělo. Divně. Fík byl schopen unést tento sud piva, který vzhledem k velikosti odhaduje, že má objem kolem 200 litrů. Vzal tuhle hromadu dřeva, odskočil z ní pryč a táhl velkou skupinu lidí. To je, jak velkou sílu má pružina, kterou má v tuhle chvíli Fík na noze, když není absolutně totálně na zemi s tím, že teď nese váhu nějaký tuny plus minus ty vole. Wow, nejsilnější pružině na světě tohle. Třeba odskočil z ní pryč a táhl velkou skupinu lidí. Co je ale úctyhodnější, je jak snadno zvedl jednou rukou auto a jak snadno ho nesl na zádech. Auta váží něco kolem jedné tuny a on ho musel po dlouhé jízdě táhnout nejspíš několik kilometrů zpět domů. To je ale jen špička jednoho obřího ledovce. Fík dokázal jednou rukou zvednout tuhle masivní činku. Když porovnáme velikost koulí oproti A, je, tak vidíme, že mají stejný průměr jako její výška, tedy 76 cm. Po změření jsem zjistil, že co koule, má délku 96 cm a tloušťku 10 cm. Když si to hodíme do aplikace pro výpočet objemu, zjistíme, že dohromady mají dvě obří koule a jedna dlouhá tyč objem 467 234,38 cm krychlových. Pokud je to špatně svařené wow. dildo ze železa, které má hustotu 7140 kg na metr krychlový, tak nám to dává váhu celé činky celých 3679 kg, neboli něco málo přes 3,6 tuny. A on si s tím hází jako s plážovým balónem. Dále fik dokáže něco, co by ocelnil každý vězeň nebo černoch. I když vzhledem k tomu, jakou barvu mají některé části fíkova těla, tak bych si typnul, že je tak z jedné pětiny černoch. No to je fuk, prostě dokázal ohnout tyto žele... Co? Jako teď, ten konec uší a čenich? Lezné nebo... Nevíme sice jejich tloušku, ale ze zdrujů, co jsem našel, by byla na to potřeba síla zhruba 450 megapasklou neboli 4,5 tuny. To ale ani nesahá po vykastrované psí koule jeho největší ukázce síly. Kdy doběhl vlak a urval jeden z jeho nárazníků, nebo jak se těm špůn dokumentům vlastně říká. Možná existuje i možnost tak zjistit jejich tloušťku. Já jen nevím, jaká upřímně jsem moc línej a radši porovná tloušťku trubky s fíkovou výškou, což nám dává průměr 15 cm. Dále bych si zde mohl na internetu zjistit, kolik síly je potřeba na přetržení ocely, ale radši se podívám tady na video od Slowmo Guys, kde přetrhli 1,5 palcovou tyč, což je 3,8 cm. Na to potřebovali přesně 157,4 tisíc liber, neboli 71 395 kg. Tyč, kterou fík urval, je 3 9x tluzčí, tedy na její přetržení potřeboval 278,4 tun. A asi si neuvědomujete, jak moc to je. To je něco málo přes 9 keporkaků. 9 tvých matek. Ty vole, <laughs> 9 tvých matek. Nevím, ale jako 9 keporkaků si nejsem úplně jisté, jestli člověku přiblíží tu sílu, a tolik ale hej. A ano, toto je druhý jo mama joke v tomto videu. A víte, co potom Fík řekl? Chytil jsem ho, jenže jsem moč kubnul jen škubnul, škubnul. Is this serious? Jsi se p***sral na koleje, ne? Co by dokázal, kdyby se snažil? Podle mě fík nikdy neukázal sou... <t> Fak, dobrý video prostě, co já to říct, jako? <t> ...plnou sílu a tak budu teoretizovat, že je to jako s jeho zkusem. Tedy, že jeho síla je teoreticky desetkrát větší než ta, kterou ukázal. Jeho odolnost je podle mě nále moc krát jí nedemonstroval. Jednou se propadl skrz podlahu školy. A všichni víme, jak kůde... Tedy máte líně. předimenzovaný jsou ty komouřské železobetonové budovy, ve kterých jsme trpěli naše mládí. Tedy aspoň tak já si pamatuju na svou základku. Komunismus tam sál z každého čtverečního centimetru. Další, když pro autem skrz dům, auto sice udělalo většinu práce, ale tou jeho obří hlavu musel zbořit alespoň kus té stěny. A znovu jako předtím to udělal absolutně bez problémů. Navíc ta rodina skončila na ulici po té, co neměli pojištění. Dobrá práce, Fíku. Dále je rychlost. Budete překvapení, ale Fík není žádná zácpa. Ten pes se žene jako půjem po skaženém tataráku. Začněme ve vodě. Fík byl schopen chytit tyto dvě ryby. Létající ryby dokáží plachtit až 30 km v hodině. To není nic moc. Ve vodě byl dokonce schopen plavat rychleji než žralok, kteří dokáží plavat rychlostí 40 km v hodině. Pro menší porovnání. Michael Phelps plave pouze 10 kiláků v hodině. Takže si klidně sežer svoje plavky a čepici Fepsi a nech místo pro pravé šampiony. Vylezme ale z vody a pojďme rovnou na souš. Jak je rychlý fík tam? Fík byl schopen doběhnout tento vlak. V roce 1975 jezdili motorové vozy 806 rychlostí až 80 km h A fík jen tak doběhnul. Nejrychleji ale běžel při závodu proti koním. Například velkou pardubickou zabíhají koníci přibližně něco málo po 9 minutách, takže běží plus minus vítr 46 km hodině. Jenže na pardubické máte kamikaze skoky jako taxisův v příkop, které jim na rychlosti nepřidávají. Tedy přidávají počet koní, kteří kvůli tomu končí v salámech. Takže jsem to zaokrouhl na nejkonzistentnější rychlost, co jsem našel, a to je 50 km hodině. Jenže to je jen začátek našeho počítání. Koně v tomto závodu měli nad fíkem náskok 50 vteřin, než je doběhl. Já vím, že musí zrychlit, ale nechte mě bejt, je to jen pohádka, prostě budu usuzovat, že od začátku do konce běželi stejně rychle. Při 50 km v hodině by za tu dobu uběhli 694 metrů. Fík tuto vzdálenost hravě překonal za vidinou buřtu a koně doběhl za 17 sekund. To by znamenalo, že Fík běžel 146 km v hodině. Co je ale ještě víc ústylné, jsou dvě věci. Za prvé, Fík byl v tu dobu vyžraný jako růžičková ze slunce seno. A za druhé, poté co předběhl ty koně, ještě masivně zrychlil. Nevím přesně o kolik, ale zrychlil. Představte si vzít halinu obrovskou na Olympiádu a ona by omylem přišla v době, kdyby byl jamajský rychlý Saint v polovině trati. A ona by ho jen tak hravě předběhla. Přesně tohle je situace s Fíkem a koni. Fík v době své obezity musel vážit skoro tunu. Kdyby do vás narazil v rychlosti 146 km v hodině, tak by vás zvalcoval brutálněji než Olga Hepnárová. Jako další je fíková inteligence. Mnozí si říkáte, že Fík je vymleté jako řížní kamení. To je trochu pravda. Fík není až tak moc chytrý. Nechápe mnoho věcí, které by pochopil obyčejný člověk. Jako proti psovi je to furt dost dobrý. Když na to a často bere věci doslova, i když jde třeba jen o pořekadlo nebo. Tak flash do to toho má daleko, když běží nějakých 140 jako... věc. Ovšem, on má ejdetickou svalovou paměť, což znamená, že se dokáže naučit jakýkoliv fyzický úkon bez tréninku hned po té, co ho pouze viděl. Stejně jako Taskmaster. Ukázal to, když se naučil z ničeho nic mluvit. Ve škole se v rekordním čase naučil číst, psát a jen z toho, co viděl na tělociku, prostě udělal salto. Jezdil autem nebo letal letadlem bez jakýchkoliv předešních zkušeností. Možná, že kdyby v kokpitu té helikoptéry byl. Fík, tak by tu s náma byl furt Petr Kellner. Dále je Fík ambidexterní, což znamená, že dokáže používat stejně dobře, jsou dominantní i... Fík versus Naruto? Tak Naruto je furt jiná liga, come on nedominantní končetinu. Fík má navíc čtyři končetiny a vypadá to, že každou z nich dokáže používat stejně dobře. Takže kdyby se díval třeba na pořad o bojových umění, tak by za jeden den měl víc zkušeností než bruslí. Lee. Mezi ostatní schopnosti bych zařadil o skákání, bojové dovednosti a odolnost proti toxinům. Skákání je bohužel něco, co nejsem schopen vypočítat, protože neznám vzdálenost mezi městem a fíkovým domem. Sprůměrujme to a řekněme, že fík vždy skočil třeba půl kilometru. To je přijde celkem. A tady mu, pro... pomáhají super silné průžiny. Politické. Je znovu velmi pravděpodobně, že skákal mnohem mnohem, dál. Kategorie bojových dovedností bude velmi rychlá. Fík praštil tuhle obří rybu tak, že letěla vzduchem. To je specificky úctyhodné, protože oba byly ve vodě a Fík tak neměl žádnou pevnou oporu. Také porazil lva a profesionálního zápasníka. Jenže jak těžké může něco takového být, když jste velký jako Kodiak a máte sílu na zvednutí devíti keporkaků. To nebylo moc oboj, ale spíš o fyzické nadřazenosti. Poslední je Fíková odolnost proti toxinům. Fík sežral dvě boty a přímul živiny nejen z kůže, která obsahuje nějaké mírné chemikálie pro její zpracování, ale i z gumy. Dovedete si si představit, co dokáže čokl o velikosti medvěda srát za nukleárního. Na? na místě, kam se neroste tráva dalších 10 generací. Podle toho, jak rychle vyrostl, můžu usoudit, že má super rychlý metabolismus a proto také přežil vypití přibližně 200 litrů piva. To všechno vypil do jedné minuty a jediné, co se stalo, je, že přestal růst. Kdo ví, jak velký by fík byl, kdyby se nezmastil jak papír odsekaný, možná by v tuhle dobu terorizoval Japonsko. No ale to by bylo vše k našemu kultovnímu jednohlavému Kerberovi. Snad jste si užili první díl této série, nebojte, eventuálně se dostanu k dalším našim legendám. Do té doby ale můžete dát like, odběr a nějaký fanfárový komentář. Já Sucho v krku. Největší nepřítel všech youtuberů. Doufám, že jde. udělá Fík versus One Punch Man. Ne, jenom to ne. Jenom nezačít porovnávat ty velé One Punch Mana s českýma pohádkama. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.